O2 TV Sport uvede novou dokumentární sérii o plzeňské Viktorii s názvem Zázrak ze západu. Tím, že Plzeň je západočeská metropole, město, tak jsem si říkal, že Zázrak ze západu bude takový úderný a když jsem jim to řekl, tak se jim to líbilo a v ten moment bylo jasný, že to bude Zázrak ze západu. A dohodli jsme se ještě, než postoupila do Ligy mistrů, takže jsme potom měli příjemný bonus v podobě toho, že jsme ji drželi u televize pěsti a byli jsme rádi, že budeme součástí polotoče Champions League. Plzeň k tomu přistoupila skvěle, že tak, jak se o ní možná trochu říká, že to je specifický klub, uzavřený klub, tak byli maximálně otevřený. Musím ale taky poděkovat klukům z Plzně, protože nám v některých situacích pomohli s kamerou. Takže ve finále pak v závěru na tom prostě pracuje třeba 10 lidí, ale ten nejčastější tým, který jezdí, je 3 členy. Tak vznikalo zhruba 3/4 roku. Bylo to poměrně hektický právě z důvodu toho, jak náročná byla časově ta sezona. Takže pak už se kluci s kamerou vlastně stali součástí toho našeho realizačního týmu, když to řeknu takhle. Je to autentický, tak si myslím, že tam je spoustu věcí, které ten divák, který se na to bude koukat, prostě ještě neměl možnost nikdy vidět ani slyšet. Já, když nemusím, tak se kamerám a objektivům vyhýbám, takže jsem si to musel nastavit, takže si povídám s kamarádem, aby to pro mě bylo snazší a o to snazší to pro mě bylo potom. Těch věcí je tolik, že já jsem vlastně řekl asi všechno, co jsem ještě zatím neměl nikomu možnost říct. Na tom natáčení bylo to takový specifický, toho času nebylo moc. Ty kamery asi po těch cestách, když jsme jeli na Ligu mistrů, tak to asi ten člověk nějak nevnímá. I na těch tréninkách to se vám přijde asi takhle normální, ale takže asi nejvíc mi utkví v paměti to, jak jsem seděl vlastně naproti Janu Větrovskému a vlastně jsem vykládal ten svůj příběh. Ten člověk se fakt jako chtěl všemu otevřít a říct pravdu, takže jsem sám zvědavý, co z toho bude. Byl to vlastně z mýho pohledu každý jiný den, jako kdyby tam kamery nebyly. Nemám nic doma, co bych měl skrývat, takže jsem je pustil určitě domů a za mojí rodinou a snad to bude všechno v pořádku. Je to součást celé série, kterou jsme nazvali O2 TV Originals a vlastně po vzoru zahraničních televizí se snažíme vyrábět nejenom živý content, ale právě i obsah zajímavých dokumentů o klubech a sportovním prostředí. A je to 6-dílná série a premiéru chystáme 24. dubna v 19 hodin na programu O2 TV Sport.